Dneska si povíme něco o orgánu sluchu a orgánu rovnováhy. Vyvíjí se s ektodermou, z první entodermové žaberní výchlipky, z první ektodermové žaberní vklesliny z mezenchymu. Tak, teďka se podíváme vlastně, proč to je tady tohle. Když se podíváme, tak tady můžeme vidět žaberní oblouky, přičemž tady jsou kryty ektodermem, tady jsou kryty entodermem. Tohleto jsou žaberní oblouky, přičemž můžeme vidět, že z první ektodermové žaberní vklesliny tady se nám vyvine zevní zvukovod, protože vidíte, že ten ektoderm je zvnějšku a takhle bude proliferovat a vyvine se nám zevní zvukovod. Z první entodermové žaberní výchlipky, tak to vidíte, že se takhle bude proliferovat, takže se nám vytvoří středoušní dutina a eustachová trubice, protože tady samozřejmě bude hltan, že jo, takže proto eustachová trubice, protože bude líst až semka do toho hltanu. No a potom samozřejmě z tělního ektodermu, protože tam musí být nějaký epitel a epitely víme, že jsou z ektodermu, takže z toho bude vnitřní epitel ucha a samozřejmě i smyslové buňky. A potom musí být i mezenchym, který dává původ kostěnému labirintu a samozřejmě kostěným částem, protože víme, že tyhle kost chrupavka vazivov jsou z mezenchymu, což je podstatné. Potom samozřejmě se na tom podílí i první a druhý žaberní oblouk, který můžeme vidět zde vlastně jejich chrupavky, protože z těchto chrupavek nám vzniknou sluchové kůstky. Nyní se můžeme podívat na vývoj vnitřního ucha. Vnitřní ucho se vyvíjí z rombencefalu nebo pobocích rombencefala, jo, tady vidíte rombencefalon, takže pobocích rombencefala a je to z ektodermu. Ten ektoderm sluští a vytvoří se ušní plakoda, ano, a tato ušní plakoda proliferuje do hloubky, takže se vytvoří ve sluchovou jamku. Jak proliferuje, tak se zahne a je z ní sluchová jamka. A poté se nám z ní vytvoří ušní jamka, nebo to je ta sluchová jamka, a poté ten ušní váček, ano, sluchový váček, protože ona se uzavře, odškrtí a jde dovnitř mezenchymu, který můžeme vidět tady, jo. A ušní váček. Přičemž vidíte, že tady máme, ano, to medulární trubice a z ní víme, že se odděluje při vývoji CNS krysta neuralis a z té krysta neuralis sem doputují dvě takové částice a z nich vzniknou vlastně kochlární a vestibulární gangliony, které se vlastně přidají k tomu sluchovému vláčku, kterému se taky říká otocysta, ano? Sluchovému vláčku se taky říká otocysta. Tady tato otocysta se potom dále diferencuje a stane se z ní dvě váčky, přičemž ventrální váček bude sakulus, dorzální váček utriculus. Jestli víte, jak probíhá normální vnitřní ucho, tak si lehce můžete odvodit, co z čeho vznikne. Ze sakulu nám vznikne ductus cochlearis, z utrikulu nám vznikne ductus endolymphaticus a vzniknou nám tři polokruhovité kanálky. Přičemž sakulus a utriculus zůstanou spojeni, ductus utriculosacularis a sakulus bude s ductus cochlearis spojený ductus reuniens. Když se podíváte, tak jsem říkala, že tady ta otocysta, tak ta vzniká samozřejmě z toho ektodermu. A ektoderm je proto, aby nám vznikl nějaký epitel. Takže když se podíváme tady na to ještě jako tohle, tohle je to stejný, tady ta otocysta, ano, tak z ní vznikne ektoderm, takže epitel, který můžeme najít v ductus cochlearis, plus i smyslové buňky, protože když se tady vlastně podíváme už na celkový, tak vidíte tady ta oranžová, to je to samý, on se totiž tak jako vchlípí. A tady můžeme vidět samozřejmě už vlastní Kortyho orgán, který tam má i ty ektodermové buňky, i ten smyslový epitel právě. Kolem té otocysty se nám zahustí vazivo, a nebo takhle, zahustí se nám mezenchym, což je důležitý, a z něho právě vznikne jak kostěný, tak blanitý labirint. Teďka se můžeme podívat, jak probíhá diferenciace utrikulosakulu a tady těch podobných struktur. Takže měli jsme prvně otocystu. Z té otocysty se teda diferencoval ventrální váček sakulus, dorzální váček utriculus. Sakulus se diferencoval v takovou výchlipku, což byl vlastně začátek ductus cochlearis, který se potom o 2,5 otáčky otočil a vznikl z něho vlastně definitivní ductus cochlearis. Přičemž zůstal spojený právě se sakulem, spojkou, která se nazývá ductus reuniens. Tak, potom z mezenchymu, který je okolo ductus cochlearis, se vyvine membrana basilaris.
Takže vidíme, tady máme vlastně ten mezenchym. Tohle byla ta otocysta, z kterého se to všechno derivovalo. A z toho právě vznikne ta membrana basilaris, kterou můžeme vidět z toho mezenchymu, jo, který máme tady, tak z toho vznikne tady ta membrana basilaris, což je důležitý. A chrupavková kapsula otika, která vznikne vlastně zase tady z toho mezenchymu, jo, protože to je chrupavčitý základ. Takže vznikne z toho membrana basilaris a vznikne z toho kapsula otika. A pak můžeme ještě vidět, jestli si pamatujete vývoj lebky, vývoj vlastně neurokránia, tak tady jsme taky mluvili o kapsule otice, která se vlastně zakládala podél parachordové chrupavky. Tak to je vlastně úplně ta stejná kapsula otika. To kapsula otika, která vlastně je chrupavčitý základ toho labirintu, tak v ní se stane, že se udělají dutinky. Vidíte, tady je vlastně celistvá a v ní se potom udělají dutinky. Jo, takhle se udělali takhle dutinky, které potom splynou. No a dávají nám základ vlastně pro skala vestibulí a skala tympaní, což jsou dutinky v nich, nebo dutiny, spíš prostě kanálky, v nichž proudí perilymfa. Přičemž tady máme ten ductus cochlearis, který je teda tvořen z toho ektodermu, což víme, z tady té otocysty, a v nímž proudí endolymfa a tady perilymfa. Běžně s tím, jak se nám diferencuje vlastně sakulus, tak se nám diferencuje i utrikulus, protože z něho do stran budou vystupovat tři výdutě, které budou mít kapsovitý nádech, které můžeme vidět tady. Jo, takhle by byl jako kdyby ten utrikulus a z toho nám roste výchlipka, která má prostě takhle tři, tady vidíte tady utrikulus a z něho právě nám roste takhle tři takový kapsy. Ty kapsy zpočátku, jak vidíte, komunikujou skrz takovou membránku s utrikulem a samozřejmě potom vymizijou a stanou se z toho tři polokruhovité kanálky, který je vlastně anterior, posterior a lateralis. Každý kanálek je v jiné rovině a přičemž vždycky navazujou na sebe. A chtěla jsem jakože tím říct, že všichni navazují na utrikulus a přičemž ten lateralis má samotný kanálek, což je vlastně crus simplex, ale ten ductus semicircularis posterior a anterior, tak oni mají jeden vývod společný a říká se tomu crus commune. Přičemž vlastně vždycky mají ampulu a v této ampule potom můžeme vidět, že v 7. týdnu se zde diferencují Christe ampules a v utrikulu a v sakulu, který vlastně máme tady a můžeme vidět tady, tak v nich se potom diferencují makulostatice, protože to je samozřejmě toto základ vestibulárního aparátu. Co se týče středního ucha, tak bubínková dutina spolu s eustachovou trubicí, tak to už jsme si říkali na začátku, že derivují z první entodermové žaberní výchlipky, jo, kterou můžeme vidět tady. Tato výchlipka nám proliferuje a proliferuje dorzolaterálně, takhle, a přiloží se vlastně k membrana obturans, která bude z ektodermu. Takže tady máme membrana obturans a takhle nám bude dorzolaterálně proliferovat výběžek tady teda té první entodermové výchlipky. My se rozdělí vlastně distálně, to bude recessus tubotympanicus, proximálně tady bude potom základ tuby auditivi. Ve středním uchu se dále nachází středoušní kůstky, které teda derivují z prvního a z druhého žaberního oblouku. Na tomhle obrázku můžeme krásně vidět vlastně první oblouk, druhý oblouk a vidím vlastně, co z nich vzniká. Z prvního oblouku nám bude vznikat incus a malleus a z druhého potom stapes. Chrupavé kůstky budou vlastně na tomto obrázku vznikat někde zhruba tady a první budou obaleny mezenchymem, což je vlastně tady to oranžový všude kolem, jo. Ale potom vlastně ta primitivní středoušní dutina začne strašně expandovat a pohltí, řekněme, tady ty kůstky, takže ty kůstky se stanou součástí primitivní nebo už definitivní středoušní dutiny. Zevní ucho se nám naproti tomu bude diferencovat z první ektodermové výchlipky a vidíte, že nám bude právě růst mediálně, takže naproti tomu entodermu, že jo, tak proto zevní ucho, protože tady už nic není, tak to krásně bude zvnějšku, bude to teda z ektodermu. Čímž prvně se stane to, že ten ektoderm tady vytvoří meatální zátku, tohle bude vlastně ucpaný, který potom to samozřejmě bude obliterovat, apoptozovat a luminizovat a stane se z toho zevní ucho. Bubínek naproti tomu se bude vyvíjet jak z
ektodermu, tak z mezenchymu, protože vidíte, že tady mezi tím se nám bude nacházet vlastně mezenchym, to je to oranžový. A my víme, že bubínek má vrstvy vlastně stratum mukózum, takže to bude tady z toho entodermu. Potom stratum fibrozum, to bude vnitřku, a stratum cutaneum, to bude právě z ektodermu. Takže tady vidíte, kde má původ tady ty tři vrstvy. Vnitřní boltec se nám bude zakládat v 6. týdnu a bude mít vlastně tři hrbolky takhle dohromady 6 hrbolků a 3 hrbolky na prvním žeberním oblouku a 3 hrbolky na druhém žeberním oblouku a potom to samozřejmě sroste a vytvoří se z toho krásný ouško. Dále se můžeme podívat na vývoj orgánu čichu a chuti. Když se podíváme na orgán čichu, tak ten se sám zakládá jako nosní plakoda na frontonazálním výběžku, jo, na procesus frontonasalis, který se potom vyhlubuje v nosní jamku a ten potom samozřejmě luminizuje a prohlubuje se ještě víc v nosní kanálek. Přičemž ten ektoderm toho nosního kanálku se nám vytvoří ve smyslový epitel, který jako fíla olfaktoria prochází, víme, přes os etmoidále až k bulbus olfactorius, který pak samozřejmě vede do mozku. Přičemž jenom když vám ukážu, tak tady máme samozřejmě hlavu primitivní a tady máme vlastně frontonazální výběžek a zde máme čichovou jamku. Chuťové pohárky se nám potom zakládají na hřbetu jazyku, ale samozřejmě i na patře a na patrových obloucích jako arcus palatoglossus a arcus palatopharyngeus a na lingválním povrchu hrtanové příklopky, kde máme vlastně epitel a tam přijdou jenom senzorická nervová vlákna, která jsou z nervus glossopharyngeus.